Ahoj lidi, a já vás vítám u konečného vyhlášení giveaway o CSGO skiny z videa poděkování za 100 subscriberů. A přihlásili se mi tady teda jenom 2,5 lidí, půl, protože tady týpek mě neposlal počítač, jak jsem chtěl ve videu složit od vás počítač, ale poslal mi Traitoffer, což znamená, že týpek je třetí a vyhrává jenom nějaký Casey nebo něco a nedostane, myslím, ani Spectrum Casey, jelikož je třetí, ale neudělal to, co jsem po něm chtěl. Přihlásil se jako třetí a tak. A teď se bude vybírat mezi Cory a Machy, mezi těma dvouma soupeřícíma. Machy je teda kluk, Cory je holka a dívka, dejme tomu. A já teďka budu vybírat, kdo udělal menší chyby a jestli se dostal do toho mýho budgetu. Takže budget byl, myslím, 23 tisíc max přibližně, já už si to teda nepamatuju, ale teď se dívám, počkat, na koho se dívám, začneme u Cory. Jo, to je u Cory. Takže AMD Ryzen 5 1600X, to je v celkem jakože docela dobrý procesor, v pohodě, akorát já ty AMDčka moc nemusím, mám radši Intely. Prej je to AMD Grill, jak už tam psala, ale to je mi jedno, jakmile není AMDčko grafika, tak je to v pohodě. Tady mrkám, dívám se, vypadá, že tu nic nechybí, základová deska tu je, tohle tu je. Počkat, jo, grafika, procesor, základovka, disk, všechno, z čeho by se mělo teda skládat počítač. Takže my si rozklikneme, jestli nám tohle to souhlasí. Jestli souhlasí hlavně základová deska a AMDčko. Jinak není tohle to placená propagace ani propagace nějak, protože s CZCčkem nějak nespolupracuju, což bych vám chtěl říct. A tady vidíme, že pro soket AM4 soket, což je tenhle ten procesor, tak to souhlasí. Ten procesor má teda AM4 socket. Deska má taky AM4 socket, což vidíte, že souhlasí. Piny by měly souhlasit, všechno v pohodě. Grafika. Grafika by mohla být v pohodě, jenom se podívám, jestli nepotřebuje nějaký externí napájení, potřebuje, takže to se rovnou mrknem, jestli tady to podporuje externí napájení. Je to teda 600W, což by mělo úplně vystačit pro tu sestavu. 80 plus bronz, no, mohlo by to být lepší. Je to modulární zdroj, což znamená, že jsou odpojitelné kabely. PCI má to, co potřebuje, SATA, ATX, všechno to má, takže se zdrojem by neměl být žádný problém. Ale v čem, což už jsem tady hledal, v tomhle tom by taky neměl být problém, protože když se podívám na desku, tak deska by měla být ATX, což je takovej formát, který je nejpoužívanější. Tohle je docela pěkná skříň a Middle Tower podporuje taky ATX. Potom ten zdroj by měl mít podporu ATX, což se ještě můžu rovnou podívat. Takže ATX, ano. Ale co mě tady na tom zaráží, vy to ještě nevíte, ale já jsem se na to díval. A tohle to má teda AM4 socket, ta deska. A pokud vím, tak tenhle ten Cooler Master chladič, který je k tomu danej, nepodporuje AMD4 socket. Což je, počkat, AM4 socket, no. A když si dám AM4, chladič dodávám, to nevím, ale zdravím kompatibilník s AM4. Takže to si rozklikne, pokud dvě pak je kompatibilní reč, ale osvědčený. Pokud namontujete za dvě pacičky, tak je kompatibilní. Jenže když bychom ho chtěli namontovat jakože full, tak kompatibilní není. Což by zas tak hrozný nebylo, ale prostě už je tam chyba v tom počítači. Už je to prostě takový napomezí, jestli mi rozumíte. Takže nevím, ještě se podíváme, jaký chybičky tady udělal Machy. Ten mě psal, že překročil limit, ale jako nevím, 23 tisíc.
Jako, dejme tomu, že ten limit... Počkat, já jsem říkal 20, 23 tisíc, že 22 tisíc, že to máte poskládat a 23 tisíc je maximum. Ale o těch 200 něco korun to zas tak hrozný není. Tady jsem toho teda nějak extra nesledoval, jen jsem to tak rychle prolít. ATX, což by mělo být v pohodě, tohle to je gamingová základovka ATX, má to ATX Socket 1151, což je pro Pentium, i5 a i7, což znamená, že to bude mít 6. a 7. generaci procesorů. Co pak ty, grafiko? To by tam mělo samozřejmě jít. Má to externí napájení? Ne, nemá to externí napájení. Možná bych si mohl vypnout ten... No. Teď to řešit nebudu. Discord. i7 7700, není to sice taktovací verze, ale vůbec nevadí. Co cením, že tady u té i7 sice není otevřený taktovač, ale a je u něj ten, kde to je? Tady někde by to mělo být napsaný 100%. Chladič v balení ano, a což docela cením, že chladič tam je. Počkat, ramky. Ramky, na ty jsem úplně zapomněl, tady nebyly ramky. Já věděl, že tam něco chybí. No, tady nejsou ramky, což znamená, že ten počítač by jste složili, ale nefungoval by. Bez ramek jste v hajzlu. Tak jo, tak to je asi úplně největší problém, co tam je. A co jsem chtěl ještě tady k tomu říct, že ten by měl být kompatibilní, ten chladič. Co k tomu je, je to pro 1151, takže jo. A odvod tepla to má 150 TDP. A ten Intel Core má nějakých, já nevím, 60 něco, já nevím, u té taktovací verze je to myslím 91 a tady u toho je to jenom 65. Což je dobrý, že kdyby náhodou něco, tak prostě se nepřehřívá, je tam fakt obrovitánská rezerva, nemusel by u toho být, takže kdyby se smazal, tak ten budget by určitě nepřekročil, takže to není potřeba. Sice si ho tam dal pro své potřeby, kdyby si to skládal, ale v pohodě. Hard disk to nemusím porovnávat, je tady ještě výkonnější zdroj, což znamená, že kdyby se dělala nějaký update, dávala lepší grafika nebo něco, tak by to bylo ještě lepší, jenom počkejte lidi. Teď jsem si něčeho všiml. Tady je možná jedna chybička, protože tady je jedna HyperX Kingston Fury Black 8 GB, jenže podle mě tady to bude mít duální jo, jsou tu čtyři. Takže je potřeba dát minimálně dvě ramky. Ono to tu někde bude napsaný. Ono to má i Crossfire. Tak docela fajn. Rozhodně já už tohle to nějak nebudu hledat. Bylo by potřeba tam mít dvě ramky. Víc už zkoumat nebudu, protože se mi nechce a jsem línej, ale co vím, že Cory, ty jsi prošla, ale jsi hold druhá, ty jsi první, což je i pro tebe dobrý, protože Cory chce skautku, takže druhý místo je i skautka. A já už jim to teďka asi půjdu poslat, takže asi nějak tak. Tak jo, takže já to teďka půjdu poslat těm dvou. Cory. Ne, odeslat zprávu, tady pozvat k obchodu. Ne, to jsem nechtěl. Já chci její profil ve službě Steam. Nabídnout obchod, to je ono, co já potřebuju. A možná bych si to tady mohl zvětšit. Tak fajn. A Cory, ty jsi vyhrála teda... Proč je to tak malý do háje? Tak. Ty jsi vyhrála teda tady tu krásnou skautku, suvenýr z Krakova, tuším, že to je Krakov. Jo, nevypnul jsem si teda to... jak se to jmenuje?
Discord, ale tak to je jedno. A vyhráváš teda jednu Spectrum caseu, kterou asi najdu tady. Spectrum case? What the fuck? No, když jsem to napsal. Dobře, ne. Tak podrobnější filtry, že by. Bedna, no. A víte co, já ji najdu normálně podle vzhledu, protože tady někde tu Spectrum caseu budu 100% mít, jenom tady. Vyhráváš jednu Spectrum caseu, tady ty další dvě Spectrum casey dostane teda machy a plus tobě tam dám ještě nějaký skiny, který nepotřebuju, takže dejme tomu, protože máš druhý místo, tak ti dám takhle 4 skiny přibližně. Něco ti dám, třeba tady to ti dám. Tak máš 4 skiny za druhý místo. Já doufám, že si to vezmeš. Jedná se o dárek. Učinit nabídku. Já to potom potvrdím na mobile. Teďka to potvrzovat nebudu, protože se tím nechci zdržovat. To potvrdím až později. A teďka ještě. Jak se jmenuje Machy? Ne, on se jmenuje. Jak se ta hra Kruci jmenuje? To je. Já ho tady zkusím najít, ale vím, že se jmenuje podle nějaký té hry. Kde to je? Kde to je? No. Jak se jmenuje, jak tam prostě lítá. Wow, Pornhub. Týpek. Wow. To ani nevím, že tady mám. On se asi týpek přejmenoval nebo něco. Ale. Jak se jmenuje takový ten týpek, jak sbírá takový ty prsteny? To je nějaký, já nevím, teďka si na tu hru nespomínám. Dělá to takový trum, trum, ten zvuk, když to seberete. Já si teďka fakt nemůžu vzpomenout, jak se jmenuje, takže já bych to mohl asi zjistit, co? Už jsem si vzpomněl, on se jmenoval Sonic, tak nějak Sonic, ale já ho nemám v přátelích, takže asi až ho najdu někdy, tak mu to pošlu, pošlu mu toho Fobose jednu, ne, dvě Spectrum casey a nějaký ty skiny navíc. A teďka ještě pošlu tomu třetímu týpkovi nějaký skiny a nějaký bedny. Jo, lidi, tak jsem možná přišel na jeden problémek, protože ten týpek mi neposlal trade offer a jeho trade offer, jakoby ten referral link, nebo tak nějak se to jmenuje, ten trade offer mi neposlal a on mi poslal celkově, jakože když to rozkliknu, tak ono mě to ukáže můj trade offer, podívejte, když se připojím, tak obchodní nabídka, aha, tak už to jde, že mi to před chvilkou nešlo, tak to je fajn, jsem rád, že už to jde. A já bych mu teda chtěl dát nějaký, jak jsem slíbil, Gamma Caseu tam dám, tu jsem dostal před chvílí ve videu, což vyjde později z Chroma. Gamma tu jsem mu dával. Já mu dám od každý casey třeba jednu, co mám, tak vždyť jich mám docela dost. A když myslím dost, myslím tím fakt dost. Takže tak. Operation Wildfire, tu tomu nedám, protože to je. Počkat, já mám 3 Spectrum casey. OK. Dávat mu ji teda nebudu. To se mi hodí ještě někdy jindy a to bude asi tak všechno, co mu dám. Pak mu dám tady ten skin třeba. Tady z těch skinů ne, ty používám. Pak třeba, já nevím. Tenhle ten skin. A to je asi tak všechno, co ti dám za třetí místo. To by mohlo být v pohodě. A já to potom zase přijmu na mobilu. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, budu moc rád za nějaký ten lajčík, komentík i odběr. Hlavně když to sdílnete. Já doufám, že máte radost, že dělám takovýhle giveaway a budu rád za like. Třeba někdy v budoucnu bude další giveaway třeba o mnohem cennější skiny nebo zase nějaký hry. A já se s váma teda pro tohle video loučím a čau čau!